Tento projekt vznikl za podpory Sportovní TV a programu Think Big. Severní cíp České republiky je oproti jižnímu turisty často podceňován. V jejich očí je neatraktivní, protože je podle nich chudý na hrady a zámky. Tento dokument vznikl proto, aby upozornil na jeden opomíjený klenot s bohatou historií – Děčínský zámek. Původně tady stálo dřevěné hradiště, které sloužilo jako správní centrum tzv. Děčínské provincie. To znamená, že tady český kníže měl opěrný bod pro správu okolní oblasti. Také to hradiště sloužilo k vybírání cla, které se vybíralo na Labi ze soli, která se dopravovala z Německa do vnitrozemí do Čech. Původní podoba toho objektu je neznámá, nedochoval se díky četným pozdějším přestavbám. Víme pouze to, že byl dřevěný a že zanikl někdy v polovině 13. století. Děčínský zámek je dominanta tyčící se na skále nad soutokem Labe a Ploučnice. Tady byly nejenom ty obytné místnosti, ale takové věci jako třeba řeznický krámek, porážka dobytka, jatka, různé provozní prostory, byl tady dokonce pivovar a tak dále. Takže v podstatě ten zámek byl nejenom sídelní, ale i samostatnou výrobní jednotkou, která vlastně zajišťovala všechno, co bylo k tomu bydlení tenkrát nezbytné. Zámek v podstatě má tu dispozici velice, řekněme, jednoduchou přehlednou. Okolo vnitřního nádvoří obíhá spojovací chodba a na ní vlastně podél ní jsou založeny zámecké pokoje. Takže v podstatě všechny ty pokoje jsou víceméně jednotné, v jednotném rozsahu, v jednotném formátu, v jednotné výzdobě. K zámku dnes neodmyslitelně patří dlouhá jízda spolu s Růžovou zahradou. Ta je mimochodem nejromantičtějším místem v celém areálu. Růžová zahrada a dlouhá jízda jsou v podstatě architektonicky nejcennější části celého děčínského areálu. Vznikly na konci 17. století během rozsáhlé přestavby zámku. Zámek tím, že byl původně vystaven jako hrad, tak stál samozřejmě na vysoké nepřístupné skále. Prostě tu skálu odstranili. To znamená zahladili, zarovnali tak, aby se zámek mohl rozšířit, aby tady vznikly některé součásti, které prostě tehdejší barokní zámek, barokní rezidence musela mít. Takže na téhle v podstatě takhle pracně upravené prostoře vznikla monumentální dlouhá jízda. To je skutečná rarita, to je tedy reprezentativní, majestátní přístupová cesta k zámku. Nepodařilo se najít nějakou paralelu v rámci celé Evropy. Podél ní byly víceméně symetricky zakládány další areály. Růžová zahrada s nádherným glorietem a se sala terenou, to je takový ten typ té italské barokní zahrady, kde to bylo pravidlem, že tam vždycky byl nějaký vodní prvek. Ten vyhlídkový gloriet, to byla taky taková specialita těch italských barokních zahrad. Součástí areálu je i zámecký park. Ten vznikl z původní obrovské zahrady, kterou založil Maxmilián Thun na konci 17. století v rámci své přestavby. Ta byla potom na konci 18. století přeměněna na klasický anglický přírodní park. To znamená, že původní park byl relativně nevelký. Nejstarší část toho zámeckého parku byla právě ta Růžová zahrada a park na severní straně zámecké skály. Potom vznikly tady ty jižní terasy, tady ten pavilónek čajový je postavený v roce, tuším, 1737. Park byl tvořen v podstatě dvěma částmi, severní a jižní, tak bylo třeba ty dvě části nějakým způsobem propojit. Proto v roce 1809 se začala ražba takového drobného tunílku skrz zámeckou skálu a když byl potom v roce 1830 rozšířen park o tu takzvanou Mariánskou louku, tak přes výpust ze zámeckého rybníka byla zřízena řetězová lávka, která dodnes zůstává zachována jako jediná řetězová konstrukce svého druhu zachovaná na původním místě v České republice. Na zámku se narodil i jeden z nejslavnějších děčínských rodáků, profesor a pozdější zakladatel Sokola Miroslav Tyrš. Jeho otec byl zaměstnán jako lékař u Thunů. Když mu byly 2 roky, tak jeho rodiče se odstěhovali, nějak ten pracovní poměr jeho otce u Thunů zanikl a odstěhovali se někam pryč. Jinak než dobou temna se nedá označit doba po odchodu posledních Thunů.
Rodina Thun-Hohensteinů prodala zámek v roce 1932 československému státu. Československá armáda relativně ten zámek užívala ještě ohleduplně, i díky tomu, že to byla československá posádka v německém městě. Oni věděli, že pokud se s zámkem něco stane, tak samozřejmě to vyvolá velice negativní emoce. Původní úpravy na zámku na kasárna byly relativně citlivé, v tom se vojáci snažili příliš nezasahovat do té vnitřní dispozice. V 50. letech sem byl umístěn pomocný technický prapor. Dokonce tady byl založen ti PT páci, o kterých píše pan Švandrlík v Černých baronech. Neznáme se od někud? Soudru generále, vojín civil! Z civilu těžko, leda, že bychom spolu seděli na pangráci. To bylo založeno tady v Děčíně, ale pak je přesunuli na tu Zelenou horu, na ten zámek. Při okresním úřadě nebo okresním národním výboru existovala speciální komise pro styk s vojenskou posádkou na zámku. A ta komise na začátku 80. let dostala podnět, že vojákům do zámku zatéká. Tak začala vyšetřovat, tak je to možné, když se střecha nedávno opravovala. Vyšetřovali a asi po 2 letech zjistili, že do zámku zatéká proto, že vojáci nezavíjají výlezová okénka. – 14. března 1991 opouští zámek poslední sovětský voják. První otevření zámecké brány ukázalo rozsah devastace. Deset let po otevření zámku veřejnosti se má samotná stavba k životu. Oprava není ale ještě zdaleka u konce. Je před náma rozhodně ještě oprava růžové zahrady a dlouhé jízdy. Obě tyto části zámku jsou v poměrně havarijním stavu. Po době temna, která trvala téměř 60 let, se zámku daří. Děčínský zámek dnes už můžeme říci přežil svou klinickou smrt a může tak dál vítat zvědavé návštěvníky.